Teď nezbývá nic jiného, než se najíst u nějakého dobrého a kvalitního videa. Dobrý den, to Ráno také nějaké vyšetřování od policie. Zahájí nějaké teď trestné stíhání, co se týče vaší osoby. To, co v následujících minutách uslyšíte, je jeden z nejhorších a zároveň nejdůmyslnějších podvodů, s jakým jsem měl tu možnost se za dlouhou dobu setkat. Na začátku je obyčejný telefonát z vaší vlastní banky, no a na konci je prázdný účet a milionové dluhy. Co se odehrává mezi tím, si teď podrobně rozebereme. Tohle je podvod zvaný jako falešný bankéř. Zvoní vám telefon a číslo, které vám volá, je podle zobrazení na displeji. Co se vaří? Uvařili si ty nejlepší těstoviny v České republice. To je chálec, to je tak dobrý, že to se mi reálně povedlo. Ňam. Je skutečně vaše banka. Zvednete ho a na druhém konci se ozve hlas, který vám oznamuje, že váš účet byl napaden. Dobrý den, telefon Česká spořitelna oddělení bezpečnosti. První věc je, že se ten člověk nejen představí, jakože je z vaší banky, ale ten telefonát jde skutečně z vaší banky. Tedy vy ho tak alespoň vidíte. Podvodníci totiž využívají relativně chytrý trik zvaný spoofing. Obecně je spoofing termín, který se používá pro případ, že se někdo jednoduše vydává za někoho jiného, zejména online nebo po telefonu. Jenže v tomto případě podvodníci používají přímo maskovací technologii, která dokáže zamaskovat číslo volajícího tak, aby se místo toho jejich skutečného ukázalo volajícímu jakékoliv jiné číslo, které si podvodníci sami vyberou. Tedy třeba číslo jeho banky. Ty vole, to by ani nemělo být možný pomalu. V ten moment si to jako reálně nemáš prostě jako věřit. Kdybyste na toto číslo zkusili zavolat zpátky, tak už se nedovoláte podvodníkům, ale skutečně do banky. A my se teď podíváme na to, jak takový podvod z první ruky vypadá. Tady byla tedy žádost na spotřebitelský úvěr, kde byly použity tedy vaše osobní údaje. Samozřejmě tam byl použity tedy váš občanský průkaz a tam byla nahrána tedy fotografie jeho osobou dvou stran. Nadále taktéž tedy došlo k tomu, že tam máte přidané tedy druhé telefonní číslo ve vašem klientovi. To bylo taktéž tedy, se na to podívat, to bylo provedeno 29.7., což samozřejmě znamená, že pokud je tam i zařízení tomu připojené. Již teď obě porce, to je jedna porce určitě. Tak tedy jo, třetí strana má náhled tady do vašeho bankovnictví, jo, do vašeho klienta. Tudíž samozřejmě pro ně standardní odešílat nějaké transakce, udělat převody, taktéž žádat o nějaký úvěr. Co se to týče, je tam tedy samozřejmě i historie plateb. Tady tutom v případě jsou dvě možnosti. Buď tedy jedna osoba vlastní duplikát vašeho občanského průkazu, což samozřejmě mohlo dojít k úniku buď přes e-mailovou adresu, nebo jestli jste tedy v poslední době někde předkládala občanský průkaz, například při nějaké dovolené při nějaké. Nejhorší, že to je jako reálně hrozně jako důvěryhodný, že když prostě nevíš, jako fakt neví, tak jsi jako Druhá možnost tedy by byla samozřejmě taková, že by tam došlo k zneužití oficiálního postavení nějakého daného bankéře z pobočky, což by znamenalo tedy, že buď vaše tedy bude zaprodat třetím stranám, nebo tedy osobně zneužil. Tady to musím zastavit. Tohle je ta klíčová věc. Ten člověk na telefonu vám tvrdí, že vaše osobní údaje mohl zneužít někdo uvnitř banky, kdo je třeba vynesl ven a někde přeprodal. Cože? Protože tohle by tě asi jako člověk, co v té bance pracuje, by tě asi péře. To jsou samozřejmě dokumenty, které jsem měl v minulosti a nyní. A tam je samozřejmě tedy okopírovaná, tam je kopie. Jo, takže samozřejmě pokud by bankéř něco takového nahlížel, což tady ten náhled byl vytvořen ještě den předtím, tak samozřejmě je problematika v tom, že může dojít tedy k úniku přímo od nějakého bankéře. Jo, tudíž, jak jsem vám sděloval, celková daná problematika je tedy před bankéři uzavřena. To, co právě podvodník řekl, má svůj účel a dostaneme se k tomu za chvíli. Mezitím v nás podvodníci vyvolávají vyšší důvěru třeba tím, že nám pošlou svůj identifikační průkaz z banky s fotkou, se jménem, dokonce i datem platnosti. To je hodně zmrzký, ty vole. A pokud byste tohoto člověka chtěli hledat, tak zjistíte, že v dané bance skutečně pracuje, protože podvodníci také využívají identity skutečných zaměstnanců. No a jedním z klíčových kroků je, že on po nás vlastně vůbec nic nechce. To všechno o napadení našeho účtu a toho, jak se to vlastně mohlo stát, to nám jenom oznamuje. Já tady musím ještě probrat, protože se jedná o poměrně ojedinělý případ ohledně vniknutí na vnitřní účet, jo. Podvodník telefonát prostě ukončí s tím, že vy teď nemusíte nic dělat a že celou věc předá policii. No a opravdu položil telefon a za během 2 minut mě volala policie, na telefonu bylo napsáno policie. A i ten telefonát od policie je znovu ze spoofnutého čísla. Tedy vám se může doslova zobrazit jako například Krajské ředitelství policie České republiky nebo prostě policie. Já jsem to vzala, že jo, a tam se mi ozval, nevím. Real hovor od policie, hovno. Hodnost, ale
policajt pan a řekl mi, že slyšel, jako, že jsem byla takhle napadená, nebo můj účet teda, a že budeme muset k tomu sepsat protokol, aby se to, jako kvůli vyšetřování. Já nejhorší, že jako, bylo jedno, že mezi tím zkontrolovat ten svůj účet a zjistit, že jako vlastně napaden nebyl, jako nejspíš ani, jo, ale ten moment jako dost lidí jako neudělal. A domluvil se mnou schůzku na 17. hodinu odpoledne na jejich služebně. No a tento telefonát od falešné policie vypadá zhruba takto. Dobrý den, telefonu. Opět se podvodník představil jménem skutečného policisty, kterého kdybyste zkoušeli hledat třeba na Google, tak byste zjistili, že skutečně existuje. Předávám se to kolegům přesněji na kriminální oddělení, je to na Kongresovou, Prahu 4. Oni nás budou kontaktovat a dojde se jako schůzku, aby se dorazil. Tam se průběžně, kdyby tak máte čas. Ano, slyšíte dobře. Pro ještě hlubší vybudování důvěry si podvodníci přímo sjednají fyzickou schůzku na skutečné policejní služebně a stále po vás nic jiného nechtějí. Tato schůzka ale reálně nikdy neproběhne. Mezitím se totiž znovu ozývá někdo z banky, kdo nám oznamuje, že pro nás má řešení, jak nepřijít o všechny peníze. Nejdřív musíme do banky, kde požádáme o maximální možný úvěr. Ten důvod je následující. Podepřené vlastně zákonem. Jo, ono jakmile dojde vyčerpání celkové té bonity, tak následně po návratu těch financí do banky, tak následně 3 měsíce vám žádná banka nesmí ho vytvořit. Tohle ty vole, jde pěkně zmrcký. Ještě co nejvyšší úvěr hlavně, ty vole. Je to vysvětlení, proč si musíme vzít úvěr, abychom zabránili schválení toho úvěru, který si na nás někdo jiný bere. A vy si teď možná říkáte, já bych na to takhle neskočil. A řekněme, že bychom v tento moment skutečně pojali podezření, že... Clueless, čet, určitě byste na to nikdy neskočili. Že tady něco nehraje a řekli bychom falešnému bankéřovi, že se do banky nejdřív zajdeme poradit. Což on samozřejmě nechce. Proto na nás v tento moment začne hrát následující divadlo. Tady samozřejmě jsem vás upozorňoval, že daná problematika tedy uzavřená z důvodu toho, že jsou bankéři tedy podezření. Že budete tedy za bankéře, sdělíte mu to, z vaší strany dojde tedy k narušení. Jo, tudíž samozřejmě poté budete trestně tedy stíhán. Budete trestně stíhán, přesně, jsi napadaný, ale ještě budete trestně stíhán. A tohle všechno neříká jen tak bezdůvodně. Ta zmínka o tom, že vy sami můžete být trestně stíháni, když to sami začnete řešit s bankou, je velice promyšlenou a dost specifickou manipulací, které říkáme takzvaně apel na strach. Je čas se bát. Je to emoční manipulativní technika, která využívá přirozenou lidskou tendenci zbavit se pocitu strachu i za cenu nelogického řešení nebo nějakých iracionálních kroků, které bychom za normálního stavu nejspíš neudělali. Dáme si krátký příklad toho, jak to funguje. Řekněme, že se píše rok 1920 ve Spojených státech a jste ředitelem společnosti prodávající ústní vodu Listerin. Vaše tržby nejsou špatné, ale lidé si prostě ústní vodu nekupují kvůli tomu, aby ještě navrch ke klasickému čištění zubů měli třeba lepší sklovinu. Co kdybyste to ale kompletně otočili a přestali jste ústní vodu propagovat jako něco, co přinese pozitiva navíc, ale jako něco, co naopak zabrání číhajícím negativním věcem. Jednoduše, začneme poctivě vytvářet obavy ze špatného dechu. Začneme tedy tím, že naše reklamy budou upozorňovat, že špatný dech může člověka udělat nepopulárním a vytvoříme dojem, že z toho pramení celá řada společenských problémů. Tím v lidech zakořeníme nutkání se takového strachu zbavit. Že přesně, když nebudete mít koupeného saba, tak vás dost možná někdo ve společnosti nebude akceptovat. Naštěstí je tady ale ústní voda, jejíž používání vás tohoto špatného dechu zbaví, a tedy vás zbaví i samotného strachu. A teď si představte, že takový apel na strach je mnohem blíž, je mnohem skutečnější a je mnohem osobnější. Na základě toho, že tam vy máte tady to telefonní číslo přidané, váš účet je tedy spojen s trestnou činností, což tedy znamená, že s tím jsou spojené i tedy finance. Podvodník se vás tady apelem na strach snaží donutit, abyste tuto situaci neřešili s nikým z banky, ale pouze s člověkem, kterého on sám prověří a dá vám na něj kontakt, což, jak asi jistě chápete, je zase další podvodník. No a kdybychom s takovým postupem nesouhlasili, tak přijde s tím, že celou věc předá kriminální policii. Nadále tak tedy váš účet bude tedy konfiskován tedy po dobu vyšetřování. Jo, takže já teďka udělám celkovou blokaci tedy, samozřejmě, aby nedošlo tedy k přeposílání nějakých financí, jakož jsou spojeny s trestnou činností, na základě toho tedy i váš účet. Teďka...
To je Handys. Já s toho souhlasím, Handys udělá praktického sami. Budeme hlásit ještě na kriminální policii, ta vás nebude kontaktovat a samozřejmě tam asi nějak zahájí nějaké trestné stíhání, co se týče vaší osoby. A protože podobné manipulace vždy fungují lépe v různých kombinacích, tak i v tomto podvodu najdeme kromě apelu na strach ještě jednu velice výraznou manipulaci. Konkrétně apel na autoritu. Jak napovídá jeho název, tento apel využívá nějakého postavení, skrz které vás má o něčem přesvědčit. A jak už jste si to asi spojili, jde o to vydávání se za policii. Tím, že se podvodníci vydávají za někoho v pozici autority, tak využívají další lidské tendence přizpůsobovat se a v podstatě věřit autoritám. Oběť je tím pádem na jednu stranu motivovaná strachem, ale zároveň jí nabízí východisko někdo, komu podvědomě důvěřuje, nebo dá se říct, chce důvěřovat. Je dokonce prokázáno, že lidé pociťují silný emocionální tlak, aby se v konkrétních situacích přizpůsobili autoritě. Chat, mám snězeno, bylo to opravdu dobré. Jsem docela najezenej. Chat, to bylo určitě jenom porce pro jedno, ale to nejde nějak rozpůlit. Autoritám. Tato brutální manipulace tak v podstatě vyústí v to, že podvodníkům natolik důvěřujeme, až skutečně uděláme to, co po nás chtějí a vydáme se do banky. A on mi řekl, že teď od teďka mám nechat zapnutý telefon. A že kdyby se mi náhodou ptali, na co ty peníze potřebuju, až je budu vybírat, takže jim mám říct, že si chci koupit nějaký ty drahocenné mince a jako s těma nediskutovat prostě. No tak jsem vešla dovnitř, tam jsem si vzala pořadové číslo, bylo tam hodně lidí, takže jsem opravdu čekala, že jo, ještě jsem i vyběhla. A se mu říká, helejte, tady je strašně lidí, jo, to bude díl trvat. Jo, v pořádku, jako furt měl zapnuto, tak pak jsem se dostala konečně na řadu. Paní Věru, v bance bohužel nikdo ne... To jsou jako hrozný, to je jako fakt neskutečný, jako hele. Většinou v téhle fázi už by se jako možná chytal nějaký jako červené vlajky takzvaně, jakože moment, co jako po tobě chtějí, abys jako o tom s nikým vůbec nemluvil a aby si šel vzít vyloženě dluh. Nahrával ten rozhovor, tak to už jako ty vole. To už je jako dost velký red flag, ale v tom strachu ti to jako nemusí dojít, no. Nezarazil. Podvodníci mají toto riziko pořešené těmi zmíněnými apely, které jsme si už popsali. Nicméně nevždy se jim to podaří. Do stejné fáze se tento podvod mezi tím dostal na druhém konci republiky, kde podvodníci po oběti chtěli, aby si na své jméno vzala maximální možný úvěr a u toho nikomu v bance neprozradila, proč to dělá. Přišla jedna z našich klientech, která požadovala hotovostní úvěr s tím, že vlastně znejistila u pár dotazů, který jsem potom jako se jí ještě zeptal. Jeden z nich byl teda samozřejmě jakoby nějaký účel toho úvěru, kdy klientka mi sdělila, že je to na automobil, ale už byla taková jakoby nejistější. Pak jsem se jí doptal na nějaký typ toho automobilu, jestli už má vybraný, jestli to bude v autobazaru nebo u soukromníka, nebo jestli to kupuje od někoho známého. A tam už právě jsme narazili na to, že mi nebyla schopná sdělit vlastně, na co teda ty peníze potřebuje. Jo? Měla jí dostatek vlastně svých finančních zdrojů nějakých. A tam teda už jsem pak cítil, že se bude jednat o nějaký typ tady tohoto podvodu. Takže jsem paní přímo řekl vlastně celý ten scénář toho podvodu, jo? Jestli náhodou nevolal někdo z telefonního čísla, nepředstavil se jako Česká spořitelna, že má napadený účet nebo že jsou jí zablokovaný. To je chat, ty vole, takej pěthe, tak mu to hnedka došlo, co blokované peníze, aby šla na pobočku, že si musí zřídit úvěr, aby to bylo odblokovaný. A tímhle jsme na to došli. Došli jsme až do fáze, kdy vlastně paní se rozbrečela teda a říkala, že přesně tohle se jí stalo a měla právě strach, že o ty svoje finance, který má, že přijde. Tak jsme ji uklidnili vlastně, že je to v pořádku a tam právě jsem potom viděl, že paní ještě pořád telefonuje a jenom má přikrytý vlastně mikrofon rukou. Tento muž je Brian Pašek, skutečný bankéř České spořitelny, který... To je jaký chat, ty vole. Giga chat Pašek, co přesně tu podvod odhalil a zabránil tak, aby se paní vlivem podvodníků kompletně nezadlužila. Naše dnešní příběhy ale ještě ani zdaleka nekončí. To byla ta nejhezčí část, protože to byl ten moment, kdy já jsem vlastně ukončil to, že jsem popsal paní celý scénář toho postupu, jo, kdy volají ze spořitelny. Já jsem si otevřil okno, tady vedro. Pak to může být třeba policie a podobně. A tehdy, jak se paní rozbrečela a v ten moment ona měla strach, že opravdu jí někdo ten účet napadl a že prostě... Přestože jsem jí popsal ten scénář, tak se rozbrečela. Já jsem jí přímo sdělil, že může být v klidu, že právě to, že teď v tento moment jsme to dokázali zarazit celou tu situaci a v ten moment, kdy jsme si všimli, že ta klientka pořád ještě telefonuje, ale oni nás naštěstí nejspíš jakoby neslyšeli, tak jsem jí poprosil, aby mě
tu druhou stranu teda dala, která byla údajně jakoby někdo z kolegů z České spořitelny, a tam mi řekli vlastně, že oni nemůžou mluvit se mnou, že jsou teda z České spořitelny, že musí mluvit jenom s klientkou, ale oni potom paní volali znovu, tam už paní vlastně zase trošičku se třepal hlas, řekla jim, že už s nima jakoby jednat nechce, a týden na to ji volali zase z jiného čísla a zkoušeli to na ní, ale to už byla paní poměrně vyškolená, říkala, že s nima zametla. Jo, ale měli ještě vybejtit nějak, no i když jako nevím, jestli tyhle lidi dokážeš vybejtit, abys nějak chytil, no, to jsou hrozný já si vždycky kladu tu otázku, jak takovýhle jsou fakt schopní jít večer spát s tím, že prostě voškubali nějakýho chudýho důchodce vo všechny jeho prachy pro jejich prospěch. A pak tyhle lidi můžou jít jako s tímhle večer spát a prostě reálně se podívat a říct si, ty vole, vlastně jako asi docela dobré. Co kdyby se ale stalo, že by v bance tento podvod nikdo neodhalil a my bychom z ní odcházeli s úvěrem na své jméno? To, jak to probíhalo na té pobočce, nebo? Dávala jsem pozornice, neříkala, udělala jsem ten úvěr, za chvilku bych to měla mít všechno na úvěr. No a hlavně to, že ještě jako toho důchodce k všemu zadlužíš prostě. Ty vole. Ještě. Mělo by to být. Vám kde jenom? Řekli mi, že by to mělo být za pár chvíl, že to je rychlejší, než když jsme to dělali včera. Dobrá, v pořádku. Víte, kde se to nachází, takže tam už s bankoma České spořitelny. Tam byly provedeny 3 výběry. 2 po 70 a 1 po 60. Dobrý. Jo, nejdříve tady navýšit limity té mobilní aplikace na 300 000 Kč. Podvodník nás pak nasměruje, abychom šli k bankomatu své banky a vybrali si všechnu hotovost. Tady je také dobré zmínit, že existuje totožná varianta tohoto podvodu, ve které podvodníci oběť nenavigují, aby si vzali úvěr, ale tento krok přeskakují. Po svých obětech rovnou chtějí, aby vybrali všechny peníze ze svého účtu, čímž je zachrání a vloží je na bezpečný účet, který on jim poskytne. V tomto bodě se obě varianty tohoto podvodu schází a je to také bod, ve kterém se nyní nacházíme i my. Takže jsem peníze vzala, odešla jsem před spořitelnu, tam byl bankomat, já jsem si dovybrala ještě z kreditní karty všechno, no a tenhle ten přítel na telefonu byl strašně milej a rád a říkal, a teď vás budu navigovat, kam ty peníze uložíme. My jsme se totiž s bezpečnostníma technikama státní banky domluvili, na jaký účet. No jako škoda, že ne každý v té bance to prostě odhalí, no ty vole. Ty peníze vložíme, kde jsou vlastně nejvíc v bezpečí. A tak mě naváděli, v tom bylo to obchodní centrum, kam mám jít, ke kterému bankomatu. Naproti, jak jsou ty bankomaty, tak tam úplně napravo by měl být takový display velký oparevný. Oh my god, Bitcoin automat? Máte teda bankomat? Máte nějaké tlačítko, nebo pouze kliknul na obrazovku, možná bude stačit, který v podobě zakoupit, znamená zakoupit. Ne, to nebude Bitcoin, tam to je samozřejmě v takovéto podobě, ale samozřejmě tam nebudete nakupovat žádné Bitcoiny. Prostě, jdeš do Bitcoin bankomatu, ale borce řekneš, ne, nebudeme kupovat Bitcoin, to jenom tak působí, prostě. A poté vlastně budou zaslány kódy na propojení té peníženky, takže jako je to smutný, no, prostě ty vole, jako klikneš na nákup u Bitcoin bankomatu, no, a tak v ten moment prostě, v moment, co cílíš jako na ty důchodce a tyhle lidi, a je to někdo, komu věříš, tak jako bohužel, no. Takže, samozřejmě nejedná se o žádný nákup Bitcoinu. Nyní kliknout na, tam by měl být Bčko v kroužku, tak kliknu například na to Bčko, oranžové Bčko v kroužku. Takže já jsem postupně... Ale už teď bych docela pochyboval. No jasný, tak v tenhle momentě už jako dojde, že do banka po tobě asi nebude chtít, abys ty peníze poslal na zasraný kryptoúčet, jo? To je jako, ty vole, obzvlášť, když banky samotný nenávidějí Bitcoin. Banky nenávidějí krypto, to je jejich nejhorší nepřítel, úhlavní, jo? Takže v ten moment jasný, jako asi začneš pochybovat, ale... Jako v moment, co jako ty lidi útočí na nějakou postaršího, třeba nějakou tu starší paní, tak ta prostě neví, co to je za bankomat, neví, třeba je to prostě nevím, jaký žlutej bankomat, jo, prostě ty vole, no, v ten moment jako nevíš, což jasně je to do jisté míry tvoje chyba. Oni ani neví, co je Bitcoin, no, proč banky nemají rádi Bitcoin? No, protože Bitcoin dělá přesně to, co banky nechtějí, aby dělal, to je to, že jako není jakkoliv regulovaný, jako víceméně s ním jako nemůžeš ho jakkoliv ovládat z nějaké jiné strany, jo, a nemáš to pod kontrolou, a je to jako pravý opak toho, co jako by banky chtěly, no.
Samozřejmě neříkám, že všechny, jo, ale... Tam vložila veškerý svoje peníze, co jsem měla. Jsem přišla o 320 tisíc, který jsem si našetřila na důchod, abych se měla trošičku líp. Průměrná škoda podobných podvodů je podle České bankovní asociace 250 tisíc korun. Policie před těmito podvody dokonce varuje formou různých cedulí přímo vedle bitcoin matů. Ale ani to často nezabrání tomu, aby pod formou různých cedulí... Podvodníci se vydávají za vaší banku. Když ani tohle nepomůže, tak jako sorry, ale ty vole no. ...cedulí přímo vedle bitcoin matů. Ale ani to často nezabrání tomu, aby podvedený udělal to, co po něm podvodníci chtějí. Natolik manipulativní tento podvod je. Pro spoustu obětí znamená přijít o všechny úspory, pro jiné dokonce celoživotní zadlužení. A pokud si myslíte, že tímto ten podvod skončil, tak bohužel mám špatnou zprávu. Ale stále existuje jedna poslední věc, které podvodníci dokáží zneužít. Častou obětí tohoto podvodu totiž nejsou jen seniori, ale i mladší ročníky, z nich velice často matky na mateřské. V jednom z případů, ke kterým jsem se dostal, se podvodník jedné ženě o pár dní později ozval sám od sebe na WhatsAppu. Popravdě jsme tě okradli. Když pošleš nahý fotky, tak ti vrátím peníze. Hodně blbej vtip. Jak blbej vtip? No doufám, že je to hodně blbej vtip. Chci vidět. A jako v ten moment, jako kdy jako si říkáš, že jako hele, v ten moment jako seš na tom asi jako blbě, jo. Takže jako ty vole možná i věříš, že za ty nahý fotky by to vrátil, ale jako ale v ten moment, kdy jako seš chlap a uděláš tohle, tak jako musíš být tak zoufalej, že ty vole. Tvoj a vrátím ti je. Mám jich dost. Takže mám kontaktovat banku a policii? Můžeš, ale zjistíš, že nejsnadnější bude, když pošleš fotky. Já moc nechápu, že zvládáš v noci v klidu spát. Přitom si zněl jako dost příjemný člověk. Přes Gucci brýle to vypadá líp. Je jasné, že kdyby... Ono, to je tak, když máš srovnaný hodnoty tak, že peníze jsou pro tě fakt to nejvyšší. A zbytek je prostě peníze jsou to nejvyšší. Kopy za to zasraný Gucci brýle, ty vole. Prostě já nevím, jako mě těch lidí je zároveň líto, jako těch samotných skamerů, že to musí být tak... smutný život, že já si to prostě jako nedokážu ani představit. Kdyby oběť byla zoufalá a skutečně podvodníkovi uvěřila, že jí ty peníze vrátí, když mu fotky pošle, tak by to nejspíš následně znovu zneužil proti ní a chtěl by další peníze s tím, že jinak fotky zveřejní nebo rozešle. Jo, klasiče, no, ty vole. Štěpák vyrožování, že jako za další prachy, jak zveřejní. Všem jejím známým. Tenhle typ vydírání je kapitola sama o sobě a je to jedna z věcí, na které se také zaměříme v dohledné době. A v podstatě ta manipulace, kterou jsme si teď popsali, je i tak jen špičkou ledovce. Podvodníci o oběti často ví řadu osobních údajů, které například unikly na internetu a u kterých má člověk pocit, že je může znát jen banka. Taky využívají fiktivní protokoly o výslechu, fiktivní aplikace o připsání plateb, falešné QR kódy bank nebo ty zmíněné falešné vizitky. Nezáleží na tom, jakou máte banku ani jestli si dáváte pozor. Skutečně se může stát, že zavolají komukoliv z nás. Nakonec mám na vás ještě jednu prosbu. Normálně bych to nedělal, ale pokud můžete, rozešlete tohle video všem, o kterých víte, že jim to pomůže na ten podvod nenaletět. Tomhle není lepší prevence, než ten podvod prostě znát. Díky moc, že koukáte, tady jsou ještě další videa o podvodech, která by vás mohla zajímat. Já jsem Jirka. Tohle je můj kanál, na kterém vysvětluju věci a vy se mějte fajn. Hodně dobrý video, hodně pěkně zpracovaný. Do teďka jsem jako nevěděl, že tady tenhle podvod jako funguje. Ty vole, obzvlášť jako v Česku, ale to je jako šílený a ty vole, je hodně smutný.